Tak je to tu. Nejdřív teda dobrý den. Tady Nintendák a já se vám hlásím dneska 18.9. teda pokud taky ten den uploadnu. A z hry, která právě vyšla, je to navíc hra od českých vývojářů. Hra se jmenuje The Keep, jak můžete vidět. A je to vlastně od studia Cinemax Games, dejme tomu. Jak můžete slyšet, já jsem jakoby dost teda nakřáplý, jo, takže je to takový, pro mě to bude horší mluvit, ale říkal jsem si, že se prostě neodpustím. Protože jsem tady to video chtěl udělat, chtěl jsem se na tu hru podívat a chtěl jsem vám ji ukázat. Sám se teda přiznám, že jsem ji zatím zkoušel na svém velkým teda 3DSku, jak to všechno chodí a šlapé, zkouším si prostě jak se tam co dělá, takový. Chytlo mě to tolik, že jsem prostě dohrál nějakou asi, nevím jestli druhou kapitolu nebo první. Já myslím, že první je tutoriálová, tak druhou jsem dohrál. To, což jsem jako neměl v plánu, chtěl jsem se na to podívat. Tak jsem to potom musel vypnout. A tady to samozřejmě rozhraju také před váma. A co se týče toho vývojářského studia, tak oni toho mají docela za sebou. Především co se jakoby týče prostě nějakýho DSka. Myslím, že tam, co mi tam vyšlo, ten Rytmik, pak je tam Sokomanie. A nějaký červy a takový, takže tohleto studio, ač je teda jediný prostě v České republice, který vyvíjí takhle pro platformu Nintendo, tak těch titulů tam pár má. Já co si vzpomínám, tak mám pocit, že jsme dělali úvodní animaci prostě k takový starší adventuře jménem Guka, což jsem jako dítě hrál. Nejsem asi tak starý ročník, ale vím, že jsem to jako v těch mladších letech hrál a snad nedohrál nikdy. To si pamatuju taky. My jsme se taky podepsaný pod co to tam bylo? Gumballem, adventuru ve stínu Havrana a tak dále, teď si nespomenu přesně všechno. To je jedno, rozhodně tahle hra byla v očekávání, těšil jsem se na ní, zatím teda jakoby vypadá dobře a já myslím, že se na to asi vrhnem, že když tak zbytek tomu řeknu jakoby potom a uvidíme. Jsou takový ty první dojmy, takže se podíváme zase jak to tady je. Já se tady trošku zvýším jakoby hudbu. To pokud jsou zvuky, dialogy, to takhle asi nechám zhruba. Angličtinu a ovládání, tady jsou nějaký tři režimy teda. Tak já se spokojím s tím prvním. Tady se vlastně můžete podívat, že těma šipkama asi přepínáte mody. To já už jsem tam jako viděl v tutoriálu, to si hnedka jakoby ukážem, vysvětlím vám to. A analogovou páčku, tak jak se pohybujete dopředu nebo otáčíte se v těch místnostech a v těch chodbách a tak dále. Takže já bych to tak nechal. Samozřejmě si to potom každý asi může změnit podle svýho. Co se týče ještě teďkon téhle hry, tak vyšla to dneska, jsem zmínila v tom e-shopu a stáhl jsem ji za 276 korun. Přesně, aspoň si to teda myslím. Takže ta cena, jak vidíte, není špatná. Nevím teda, jak je hra přesně dlouhá, to uvidíme. Nicméně, co jsem se díval už předtím na tu stránku, vlastně co teďkon The Keep má, tak hodně se mi zamlouval soundtrack teda. To musím jako pochválit, ten jsem si poslouchal teď pár dní dopředu. Tady ta úvodní theme, to je pěkná a jsou tam docela pěkný kousky. A profil. Jo, takže máme zase prostě nějaký tři slave sloty. Doufám, že jsem neřekl slave, ale safe, myslel jsem safe. takže klasika u Nintendo. No, pustíme se do toho. Já doufám, že mi nezradí teda nějaký hlas. A teď se tak už to už to začíná. Co se týče té obtížnosti, tak to byl jeden z důvodů, proč jsem si to chtěl vyzkoušet taky. Jakoby trochu, možná už si někteří všimli, jsem trošku masochista, takže prostě hard a zapnout permadeath, tutoriál si necháme, to si ukážeme. Zkoušel jsem to a šlo to, docela to šlo. Vím, že asi potom v těch dalších jakoby kapitolách budu dost naříkat, ale prostě tak já to mám rád. Ještě taková nějaká výzva, trošku se budu snažit aspoň. V začátku jsem si teda myslel, no, uvidím, vám to řeknu v tutoriálu potom, protože se k té části dostanu. Se na to podíváme, tak nám to všechno vysvětlí stejně. Takže, já asi nechám tady mluvit řečníka, a pak se k tomu vždycky vrhnu, protože jak pojedeme dál, tak on nás bude jakoby postupně učit těma základama. Takže vidíte prostě, jo, moment. Jasný, takže v začátku nám říkal, že vlastně tady hodně se tady pracuje se stylusem, s tím jsem se zkoušel.
Ta dolní obrazovka je hodně interaktivní. Na cokoliv tam také najdete a podržíte stylus, tak vlastně vidíte, o co se jedná. Tady to je vlastně ta hlava vašeho hrdiny. Jste teda takhle postarší pán trošku už. Zavánící nějakýma vrázkama. Ale sekat to pořád umí, takže je to fajn. Vlastně pokud potom dostaneme nějaký poučny, ať už se prostě jedná o nějaký doplnění zdraví, many, či stamina a tak dále, tak přetahujeme vlastně tady ty lektvárky tady na tu hlavu a ono se to doplní. Máme tady nějaký ty módy, ty se tady přepíná, tady vlastně klasicky, kde potom vidíte tu mapu. Není to jako v těch starších hrách, což bych taky teda zmínil, tahle hra je to takový dungeon crawl, pokud jste někdy hráli, já nevím, dejme tomu Dungeon Master nebo Eye of the Beholder a tak dále. Tak to je na tom dost postavený tady ta hra. Z těch novějších, myslím, že to bylo Legend of Grimrock, což jsem teda moc nehrál, abych se přiznal. Takže tam nemůžu tolik sloužit. A není to teda tahový, jako kdysi ty hry bejvaly v té době, Wizardy a podobně. Takže, no do tohle bych se asi prostě nepouštěl. Někomu se to líbí víc tahový, já upřímně teda miluju ty tahové strategie a tak dále. Vlastně jedna z nejoblíbenějších her tak jsou Heroesy pro mě. Ale pokud je to takhle jako realtamový, tak si myslím, že to taky není vůbec na škodu. Ba naopak, zase nějaká změna. Takže dá se tady přepínat vlastně mezi těma vodama, tady to je takový ten klasický s tou mapou. Vlastně ovládáme tady tím stylusem, co se kolem nás děje. Tady je potom bojový mod. Tady budeme dělat různý komba. Tady je potom kouzelnické, budeme skládat runy a tak dále, k tomu se dostaneme později. Tady máme teda nějaký sloty prostě na ty naše itemy, na ty předměty. Tady je nastavení. Jak můžete vidět, jsem si teda všiml, že jsem zkoušel tady tu obtížnost, tak to save game bylo pořád také šedivý. Takže si myslím, že to také zůstane. A tady nějaký teda bágl. No, jdem dál. Já to tady takhle kliknu na to. Tak, otevřeme. Takže jsou tady nějaký nápisy na zdi. To je dobrý asi číst, předpokládám. Takže můžeme teda sbírat předměty a můžeme někam házet. Já tady seberu ten kámen. A dám se ho tady takhle. A teď tam vidíme tu desku, takže já si tady vám kamínek. A hodím to tam takhle. Tak, tím pádem tady to otevřem. Take the torch from the wall and equip it to your right hand slot so that you can use it as a weapon. You can hold it in your left hand as well, but it will only be used as a light source. Takže můžeme brát pochodně a můžeme používat jako zbraně nebo prostě jako zdroj světla. Já se tady přiznám, že jsem to teďko nahrál na tom svým větším 3DSku. Tak jsem jako blbec udělal to, že jsem si takhle vzal tu pochodeň a dal jsem si ji takhle sem dolů. A myslel jsem jakoby, že to je ta pravá strana, kterou oni jakoby mysleli původně. A už ji mám jako equipnutou, no, ale nestalo se tak. A za chvilku tady potkáme pana Krysáka a já ho mlátil za úžasných jedno damage. A nebo critical byly dva. A řezal jsem ho docela dlouho a říkal jsem si, tyjo, ta obtížnost to bude teda hodně, hodně drsný. To tady bude jako fakt dlouho a říkal jsem, tyjo, dám radši easy nebo něco takového. No a pak jsem zjistil, že je to všechno jinak. Že teda si ji musím takhle equipnout a už to je co jiné. Jak můžeme vidět, že takhle ani jakoby podržíme ten stylus, tak vlastně uděluje od 5 až do 11 nějakého fyzického poškození. Tak sebrali jsme kámen zpátky a jdem dál. Takže různý nepřátelé budou mít prostě různý druh armoru. A musíme taky trefovat prostě do těch určitých zón. Protože když je přepneme do toho vlastně, do toho bojového módu, tak můžeme útočit buď také nahoře, neprostřed, nebo dole, nebo ještě takhle šikmo a tak dále. Takže pokud je něco na zemi, tak nemá cenu vlastně švihat takhle nahoru někam. No, tady je ten krysák. Jdem na něj. Já budu dneska postupně trošku utíkat, protože nechce mě kousnout. Jo, moment, tak tady ten asi nebude kousat vlastně. Akorát teda stamina mi pojede rapidně hnedka dolů. Dobrý, pojem. A, to jsem to... To je jedno, prostě si máme vzít. Takhle přehodím a...
Pochodeň nám takhle dali ruky a už jsou tady krysata. Ještě pak takhle, zatím jsem to tam přišel na to hrát, jsem to právě chvilku, kde potom vidím, jako jestli tam nebyl nějaký kombobory, protože teď jste možná mohli vidět, že tam dole se mi ukázal, abych jel šipkama doprava, pak doleva, což byl takový kombo útok. Ale... Jo. Já to tady zkusím, jestli tam to vede. Ne, už ne. A, dečka. Dobrý, takže krysáky jsme zvládli. To je celkem v pohodě. Jde to prostě taky trošku asi o zvyku, si zvyknou na to ovládání, ten způsob toho boje. A na to přepínání vlastně mezi tímhletím tím. A zkoušet tady všechno objevovat a postupně chodit, což já teda mám rád. Protože objevování toho Secretu to je jedna z dalších náplní, kterou na těch hrách mám docela rád. Ano a teď nás... Takže teď nás prostě naučí jako ovládat kouzla. Máme tady nějaký ty runy. Já se takhle sem hnedka nadám. Ah, to jsem nechtěl. Tak, ještě tady tu poslední. Ohnivou runu. Jo. Takže každá runa má teda nějaký ty cooldowny. A stojí nějakou manu. Tu manu a ty život vidíme tady takhle nalevo. To je health bar vlastně. A napravo, tak to je mana bar zase. Pokud vidíte takový ty lahvičky červený a modrý. Tak tady se podívám, že nic, tady to je taková ta tutorial zóna. A tady máme teda nějaký ty scroll, nějaký ty svitky. Aby se věděl, jak ty kouzla poskládat, takže takhle. Fajn. Tak to se nám povede snad. Ah. Jsem zapomněl, že to je taky zamčený. Dobrý. Spouška. Jo. Takže umíme fireball. Take the potions. Notice how the same type of items can be stacked in the inventory. A samozřejmě tady ty lektvárky a takové věci můžeme stakovat na sebe. Což je dobrý. Možná to není úplně takový první pohled nahoru, protože já jsem to teďkom před chvilkou hrál, ten tutorial jsem se opravdu zkoušel. Ale aspoň o tom taky vím trošku něco víc. Jo, takže budeme nacházet ty krystaly, to se taky trošku pamatuju. A pokud vlastně ty krystaly použijeme v těch runách, v tom našem kouzlícím módu, tak budeme dělat lepší kouzla, vyšší poškození. Ale samozřejmě nějaký ty zrůdičky jsou prostě rezistentní nebo imunní vůči různým elementu. Jo. A tady to potom všechno začíná. Takže my tady pozbíráme tady ty krystaly. To se budou hodit. Když já si jako myslím, že z toho tutorialu nám to asi ty věci nevezme dál. Já se ho tam teda hodím. Tak. A jdem se zakouzlit. Počkáme na cooldown trošku. Ještě. Dobrý. Za chvilku se do toho dostaneme. Každopádně ty první dojmy jsou zatím pozitivní. A teď teda sežeme tady manu. Už. Ne. Dobrý. Jde to o zvyku, ale říkám, jak jsem to chvilku hrál, mě to docela pohltilo, takže mi to opravdu líbí. Uvidíme, jak to všechno bude dál. Co se týče 3Dčka, tak jakoby to mám zapnutý a i když jakoby dá se to hrát v pohodě, bez toho ten rozdíl není tak markantní, tak přece ty koridory jsou takový hezčí. Potom tady dál jsem narazil na takový okna, myslím, a tam bylo jakoby hrozně hezký ten 3D efekt, když tam prosvítalo.
K tomu se za chvilku snad dostaneme. Ale jdem pokračovat a uvidíme, co nás tady ještě překvapí. Takže to byla, a nebo tohle Combat Chapter 1. Jo. Všechno popřeli místo, aby s tím něco dělali, no, takže to je asi typický. Vesnice Thalia. Tady mám zatím jediný jazyk trošku rozpor s tou hrou. Mně ten jako náš hero nepřipadá tak úplně young, ale nechme na hlavě. Každopádně jste to slyšeli. Vátor si je pěkný parchant. Když jakoby prostě kolovali nějaký zvěsti o tom, že on, jakoby ta jeho moc sílí a tak dále, tak samozřejmě ten kancil a tak dále, tak ta rada nic s tím nedělali. No, pak začaly přicházet nějaký ty rádoby dobrodruzy a tak dále, každý hledal něco jiného. Učeníci nějaký moudra, hrdinové nějaký dobrodružství a slávu. No a nikdo kam samozřejmě se z té naší kýpy tady nevrátil. Ale mám jiný cíle, takže to bude daleko lepší. Tak, jdeme dál. Tak, rozkliknem si tady ty. No, nevím to zavírat za sebou. No, tady už vím, protože jsem se poprvé nechal nachytat samozřejmě. Teďka jsem to přeběh. Ale ne, ne, ne. A podívám se stejně dolů. Protože tady jsme se také propadli. A protože tady nic není. Ne, tady nic není. No, nejsem úplně fanoušek, když to hraju a už vím, o co jde. Ale je tam opravdu tady ta úvodní kapitola. Takže budeme připraveni. Tak a... Co já teď musím udělat ti? Já myslím, že stejně asi to přeběhnu. No, to mi moc nepomohlo. Tam ten sám taky nemůžu jít, tak já to prostě přeběhnu. Jo. Takže to je v pohodě, když ten kámen teda vemu, tak se to propadne. Je to zřejmé, ale já ho to stejně vemu. Do zásoby. Jo. Tak, jdeme dál. Co se stane tady, když ho vemu? Jo, takže tady je taky potřeba. Aby se nepropadlo, já to zase hodím zpátky. Tady nic není. Mám si tady pochodeň. A... Vemem si ji. Jo, jestli to vidím dobře, tak máme prostě nějaký jakoby body, takže můžeme to dát do nějaký síly. Inteligence a dexterity. Já ještě nevím, jestli jako se budu soustředit přímo na kouzlení, nebo jestli spíš to budu sekat, ale zatím to budu spíš sekat, takže to prostě tam nedu všechno. Není úplně nejrozumnější, ale prostě to tak chci. Tak, tady jsou bodáky, tady nepůjdem. Tady jsem chtěl. Jo, tam hodím kámen. Mám si pochodem. Tady už si cením více kámen. Mám si tady druhý ručky. Musím přejít v pohodě. Tady jsem další pochodeň. Takový sběrač pochodní. Tak, nevím, tady to spouští, ale jdem dál. Jo. O tom jsem mluvil, tady je ten efekt opravdu hezký. To světlo, jak tady prosvítá. A občas tady, asi to vidí takový tetelej, takový jakoby tečky. Tak to je pěkný.
Tak, jsme tady. Tady se nic neděje. Já se ještě mrknu jenom. Se vrátím. Dole vidíte tu mapu. Ta se nám vlastně odkrývá s tím, jak my vlastně jdem. Tak já to tady ještě... jo, moment. Já už vidím. Už to tady vidím. Takže ono to jakoby takhle zase... Aha. Takže pokud budeme chtít, ale na druhou stranu už nechcem asi. Takhle to necháme. A jdem dál. Takže ty mapy si nemusíme kreslit naštěstí. Když on taky měl svý kouzlo. Tak se nám to odkryl. A tady jsme to dobře, takže... Takhle. Dobrý, to jsme prolítli. Tady mám klíč. Stříbrný. Aha, tady se stejně nedostaneme, takže musíme tudy. Ah, herbot. Tak. Opravdu se omlouvám, pokud bych nějak huhnil, já se tak opravdu sám nevybral. A možná bych teda radši se měl zdržet nějaký mluvení, ale to mi zase nedalo úplně. Takže tak. No, mám tady krystal. Tak nic jiného tady není. Tady pozbírám všechny ty kameny. Tam se stejně asi vracet už nebudem. A jo, tady ten tady necháme. Ten tady necháme, tady jsou nějaký ošklivosti. Jo, přesně tyhle ty. Dobrý. Ojojoj. No, to bude Matris. The villagers, where are they? Oh, so you're the hero, with no interest in crystals or my knowledge, just a noble urge to save the world. But you know what? I like that. We, my dear hero, are going to have a little chat before you die. I'm a little preoccupied right now, but there's a perfect place where you can wait. There's one good thing about prison. It really gives you time to think, and I think that I should have handled my encounter with Watrous a little better. Not being thrown in a prison would have definitely been a better outcome. Yes, I underestimated him, but he's done the same with me. I've been bruised, battered, and burned by spells. I've been beaten and left for dead, and I've seen the inside of a prison before, but I'm still alive. You've had your turn, Watrous. Now it's mine. Takže jste viděli, to byl takový začátek, já jsem teda jakoby dohrál i tu chapter 2, takže teďko vím zhruba, o co tady jde, ale já to na tomhle místě ukončím, protože jako ten úvod, takový by nám to stačilo, je to takový ten první pohled na hru, nebo ty první dojmy, když už jsem jakoby se na to podíval předtím, sami asi zhruba jste, no neviděli jste zatím toho tolik, já samozřejmě budu ještě pokračovat, doufám, že mě hnedka nezabijou, ale snad ne. Hře se ještě budu určitě věnovat, rád bych prostě napsal nějakou recenzi, možná udělal nějakou video recenzi, pokud to bude možný, a podíval se jí a případně teda dohrál, to se jako pokusím určitě. Hra se mi líbí, ale tak já jsem tak nějak od ní jakoby čekal, já jsem se snažil o té hře zjistit, co to nejvíc šlo, a věřil jsem celkem autorům, že to nějak jakoby nepošramotí a že tak nějak dodrží všechno, co tak nějak slibovalo nebo co bylo ukázané, což si myslím, že je asi splněný. Je tady pěkná hudba, ta grafika na to 3DSku jako bohatě stačí, já zase nejsem nějaký prostě na tu grafiku tolik zažraný, mě hlavně o tu hratelnost. Ale je to celku pěkný, ten 3D efekt není špatný. A už jsem dlouho nehrál podobný žádný takový jako prostě dungeon crawl, takže za mě je to jedině plus. Je to zase trošku něco jiného. I když vím, že teď zrovna nějak oznámili prostě to Legend of Grimrock 2. Já jsem teda hrál tu jedničku, že bych to stejně jakoby asi chtěl dohnat s tím prvním dílem. Ale je zase hezký, že se prostě tady ty starý systémy a ty mechanismy tak nějak celkem vracej. Za to jsem hodně rád. A věřím, že si tady tu hru asi dobře užiju. A za tu cenu si myslím, že je to opravdu pěkný. Navíc tím podpoříme prostě studio, který se aspoň takhle snaží u nás v Čechách, takže
To je prostě další velký plus. Takže pokud se vám hra zalíbila, určitě se ke mně připojíte v dalším videu, protože nás toho tady čeká určitě dost a nepřátelé budou přibývat a my přece jenom musíme zachránit nějaký vesničany a porazit dva tryse, to je jasný. No a já teda se na tomhle místě rozloučím, děkuji za pozornost a pokud se vám hra opravdu líbila, tak ji podpoříte tak, že si koupíte a zahrajete. Takže já vám děkuji a u dalšího videa naschle. Čau čau.